Vážená paní profesorko, vážené dámy, vážení pánové, já vám přeji hezké, příjemné dopoledne a ještě rád bych si jednou představil, byť jak se dívám, tak mě většina z vás znáte. Nicméně mé jméno je Petr Hřenáček a ještě bych rád taky poděkoval organizátorům, že mě pozvali na tuto akci, abych řekl některé své postřehy z více jak 30 leté praxe v oblasti kvality. Já se přiznám, že navštěvuji ročně zhruba v průměru nějakých skoro 70 firm. A tady bylo samozřejmě řečeno panem doktorem Šormanem některé informace, které se týkají z hlediska budoucnosti. Pan prezident Bartoš také, co se týká právě těch tzv. Vnějších aspektů nebo těch vnějších kontextů. No a nakonec i ředitel Vytásek, který se zabýval tou problematikou, která se týká nejenom toho vnějšího prostředí, ale zabrousil právě do té problematiky toho prostředí vnitřního, do těch organizací. A já bych se hlavně tedy chtěl zaměřit na to, co se mnohdy v těch organizacích děje, právě v oblasti kvality. Já se přiznám, že je mi někdy smutno, když vidím, že v těch organizacích se s proměnutím přešlapuje na místě, nebo že se mnohdy vracíme do minulosti. Já musím říct si na úvod, že jsem optimista, ale ta moje přednáška se bude opravdu jevit mnohdy velice pesimisticky a to je v podstatě i záměr, abych vás nějakým způsobem jakoby vybudil k něčemu, co je nutné dokážu udělat a nedívat se někdy jenom, jak se říká, popředu, ale podívat se na to, co se děje v současné době a navázat na to, co bylo provedeno v minulosti. Vidíte, že tady zatím není nic, co byste mohli vidět a je to tak, jak vždycky všechno začíná, je vlastně z ničeho. Takže i tady vidíte vlastně velká bílá plocha. No a já bych tedy rád hovořil něco, že kam vlastně kvalito kráčíš. To znamená, kde směřuješ ta kvalita, jak tady bylo hodně řečeno, že to není ta kvalita, jak si možná mnozí z vás představujeme, ale že ta kvalita je skutečně ten typický relativní pojem, že tu kvalitu určuje skutečně ten zákazník, protože nejsou to jenom parametry, ale je to samozřejmě termín, je to spojenost náklady a podobně. No a já bych tady rád se vrátil na chvíli do minulosti a udělal krátkou rekapitulaci. Víte, já se těchto konferencí zúčastňuji někdy od nepaměti, snad na těch první, druhé jsem možná nebyl, nicméně prošel jsem si různé profesy od toho kvalitáře až nakonec pod některé ředitelské funkce a mohu také trošku zaspomínat o minulosti a když se podívám na 80. léta, no tak zjistíme, že s příchodem některých systémových standardů, no a ten typický nejznámější, tedy ISO 9001, takže byl zaměřen na prvky nebo na tzv. Postupy, technologické postupy, pracovní postupy, měřící postupy a podobně. Přišly 90. léta a začali jsme mluvit, že naše firmy budou zaměřeny na procesy, typický procesní přístup. No a přišel, že jo, nové milénium, nebo přišlo milénium, přišlo nové tisíciletí a začali jsme se bavit o tzv. Projektech nebo projektových šablonách, takže mnozí z vás dnes, že ho využíváte různé APQTy, 8D reporty, jo, v MEU, PIPAPy, jo, a tak dále, a tak dále. V té minulosti jsme se tady bavili mnohokrát o dokumentaci, jestli dokumentace interní nebo externí, jestli dokumentace elektronická nebo hardcopy, no, papírová. Samozřejmě, že jsme narazili na problematiku, že mnohdy hmotnost dokumentace je přímo úměrná číslo na faktuře, kterou nám ten konzultant napsal, že? No a vždycky tady bylo a vždycky zaznívalo to velice důležité a to bylo zlepšování, to typické continuous improvement. No a mnozí z vás, jak se dívám, tak jistě mi dnes i ráno připomněli, jestli tady náhodou nezmíním některé své zásady, jako například první řáčkovou větu, druhou řáčkovou větu a podobně.
To znamená, ta klasická lidová tvořivost a zbožné přání je bohužel pro nás vždycky byla, je a doufám, že i bude neřízená střela. Některé zásady, kterými mi se snažíte udělat radost, když k vám přijíždím do firm, kdy mi tedy snažíte si vysvětlit, že ani dobře není dost dobře, ani rychle není dost rychle, že jednou je nikdy a dvakrát je zvyk, že máte-li problém, tak se ho snažíte vyřešit, protože jinak se sami stanete problémem, že se snažíte řešit, co je horší, jestli nekonečná hrůza nebo hrůzný konec. No a taky nakonec i to, co nám tady zanechal pan profesor Deming, to znamená, že nemusíme dělat vůbec nic, protože přežití není povinné. Já se přiznám, že za těch x let, co tady je pořádáno vždy každoročně tahleta konference kvality, tak to mělo nějaký průběh. A já se přiznám, že, tak jak jsem tady řekl, zabývali jsme se ze začátku těmi různými procedurami, technicko-organizační postupy, směrnice a podobně. Pak jsem řekl, že na to navazují právě naše procesy, to znamená proces nakupování, skladování, výrobní proces, proces údržby. A nakonec jsem řekl také, že z toho vznikly nějaké naše projekty. Projekty klasické zakázkové, projekty investiční, projekty vzdělávací, projekty inovační a podobně další. My jsme si naučili řídit termíny, naučili jsme se mnohdy řídit náklady, naučili jsme se nějakým způsobem pracovat s tou kvalitou a vždycky jsme k tomu potřebovali nějakého toho takzvaného kvalifikovaného zaměstnance a taky, jak jsme se tady mnohokrát o tom bavili, kvalifikovaný zaměstnanec, který musí splňovat takzvané 3Z. To znamená kvalifikovaný zaměstnanec, který je zaškolen, který zná a o kterém je veden záznam. A pak jsme mu jedině tomuto kvalifikovanému zaměstnanci mohli předat nějaké naše pravomoce. Proč říkám, že jsem v poslední době z celé té situace trošku smutný a co mě skutečně trápí? Je to situace, která v současné době je v některých našich organizacích a já to tak nějak datuji zhruba nějakých možná 5, možná 7 let zpátky, kdy došlo, nebo kdy začalo docházet takzvané mezigenerační výměně na pozicích středního managementu. Víte, když jsme tady začínali někdy v těch 90. letech, tak já tehdy vlastně něco málo po škole, tak tady byli ti velikáni, že jo, paní doktorka Žaludová a podobně, aby jsme hltali všechny tyhle ty informace. A ti, co tady byli mezi námi, tak to byli čtyřicátníci, což byli velice zkušení lidé. A zhruba po těch 20 letech doopravdy jim bohužel těch 20 let, jak si říká, bylo připočteno k jejich věku. No a po těch 60 letech nebo 65 letech se snaží to místo nějakým způsobem předat někomu jinému. No a v tom je ten problém. My jsme se učili doopravdy tu kvalitu vlastně od samotného počátku. Je to něco jako v matematice, to znamená v matematice také jsme začali ze začátku sčítat, násobit, násobilku, pak jsme přišli k nějakým těm kvadratickým rovnicím a nakonec někteří z nás přišli na řešení těch typických parciálních diferenciálních rovnic a možná dokonce někteří ještě do té zůmí dokonce i řešit s tou pravou stranou. A tohle je bohužel tenhle ten problém, který v současné době je, protože právě při této mezigenerační výměně ten nový pracovník, který přijde do firmy, tak on už neprojde tou plejádou toho, aby se naučil ty zlomky, aby se naučil ty kvadratické rovnice, ale skočí bohužel velmi často právě do té problematiky a chce se po něm, aby uměl řešit tyhle ty parciální diferenciální rovnice. A to je trošku problém. Takže otázkou je, co s tím? Já se přiznám, že když jsem si myslel před mnoha lety, že tak, jak tady vidíte tamhle ten obrázek, který někteří z vás nazýváte, že je to takový ten řeháčku trojúhelník a víte, že když ho vysvětluji, tak je to zhruba na nějaké 3-4 hodinky. No tak jsem k tomu tehdy vytvořil takové, napsal dvě knihy, ty knihy, které tady můžete vidět, máme tady skutečně fyzicky před sebou. A myslel jsem si, že tímto posunu tuto problematiku do nějaké roviny, že nikdo nebude muset přemýšlet nad tím, co to skutečně ty projekty jsou,
že se mají některé nástroje dělat týmově, ne jak v současné době, když se mi dostane do ruky, já nevím, FMEA, že jo, a zjišťují, že jsou tam podepsaní zástupci za technologii, za výrobu, za nákup, za kvalitu, no a na co nakonec přijdu, že to zpracoval pouze jeden člověk. Když se ptám, je to možné, tak mi je řečeno, bo nejsou lidi. A takhle stále slyším tyhle ty zdůvodnění, bo nejsou lidi, bo není místo, bo není čas. Otázkou je tedy, co s tím dál. Takže jestliže bych vycházel z tohoto nějakého pomyslného trojúhelníku, no tak samozřejmě bylo tady řečeno, že se musíme dívat kupředu, což já vůbec tady nespochybnuji, to určitě ne. A také jsem tímto způsobem jsem se snažil, aby celá ta problematika byla posunuta dál, protože tady bylo řečeno různé strategie, vize, mise, že a podobně, až nakonec mluvíme k tomu, že tady hovoříme o takzvané té naši známé tedy průmyslové revoluci 4.0. Naštěstí jsme se kdysi bavili pouze o takzvaném zaměření na toho zákazníka. Bohužel těch zákazníků máte několik, to znamená, hovoříte o specifických požadavcích zákazníků. No a tady nějakým způsobem vlastně jsme nakonec si zvykli, že to nejsou jenom specifické požadavky zákazníků, ale specifické požadavky zainteresovaných stran. To znamená, je to konkurence, jsou to dodavatelé, jsou to odboráři, jsou to další, ti, kteří ovlivní skutečně ten biznis, ta organizace, nebo obecně, nemusí to být komerční organizace, ale jakoukoliv jinou tuto organizaci. Víte, já se přiznám, že jsme do jisté míry, jak mám pocit, zapomněli na některé takzvané ty naše typické hard, takzvané kromě těch hard skills, které stále umíme, tak jsme zapomněli na některé naše takzvané soft skills, které jsme vždycky propagovali, že jsou neoddělitelné u těch hard skills, to znamená ty soft skills, které známe pod pojmem komunikace, asertivita, vedení porad a podobně dále. A tohleto bohužel, když nebudeme dál propagovat, nebudeme to dál využívat, tak nám bohužel žádné tyhle ty hard skills nepomohou. Teď řeknu něco, co jsem prohlásil v lednu letošního roku, zopakuji to tady ještě jednou. Tady spousta z vás jste kvalitáři. A já se přiznám, že vždycky jsem kvalitáře nějakým způsobem opravdu upřednostňoval, protože ten kvalitář skutečně je až na konci toho celého řetězce. Samozřejmě ten kvalitář a prevence je velice důležitá. Nicméně ze začátku, že jo, je ten nákup, nebo ze začátku je ten prodej, že jo, technologie, R&D, že jo, potom je ta výroba, na konci samozřejmě mnohdy jsou některé ty činnosti, které jsou právě spojené s tou kvalitou. A kvalitář, tak jak to vidím, tak jak jsem to viděl v minulosti, kvalitář byl vždycky ve firmách nebo v organizacích obecně považován za takzvaný hromos. To znamená, když byl někde nějaký problém, tak vždycky ve většině případech za to mohl kvalitář, nebo obecně kvalita. Tak ta situace se změnila. Vážené dámy, vážení pánové, mohu vám tedy sdělit, že situace v oblasti kvalitářů se změnila, že jste došli na vyšší úroveň, protože z mého pohledu už nejste hromosvodem, ale stali jste se škodnou. Stali jste se škůdci organizaci, protože vy neustále něco zdržujete, vy neustále chcete něco nějakým způsobem pozdržet z hlediska procesu schvalování a podobně. Já se za to omlouvám, nicméně pokud to není pravda, pokud se mnou nesouhlasíte, tak samozřejmě budu rád v diskuzi, kdy mi tady tohleto doopravdy nějakým způsobem potom nějakými svými argumenty doopravdy sdělíte. Já se přiznám, že v současné době vidím, že kvalitář je téměř ohrožený druh. Ohrožený druh, kterého je nutné doopravdy hledat a nehledě na to, že kvalita v současné době velmi často trpí schizofrenii, vzhledem k tomu, že zákazníci, kteří mají své vlastní požadavky, které jsou opravdu velice rozdílné, a nebudu tady říkat, kteří to jsou zákazníci, kteří mají rozdílné požadavky, ať už jsou to na různé formuláře, které bylo řečeno pětkrát proč, třikrát, pětkrát proč, na FMEL, že jo, na PIPAP, že jo, PPF a podobně dál. To znamená, ten kvalita se mnohdy během jednoho dne musí několikrát přeorientovat na to, co doopravdy má dělat.
Já bych samozřejmě tímto chtěl nějakým způsobem také sdělit, že je nutné se dívat kupředu. To znamená, i v tomto duchu jsem samozřejmě se snažím a neustále propagovat. Ona nekončí to jenom tady, jak vidíte, nějakými tady těmito projekty, to znamená vašimi zakázkovými projekty. Ale vy víte, že mnoho projektů, které tady děláte dohromady v rámci jedné firmy, takže jsou to takzvané programy. To znamená, jsou to programy pro řízení projektu. Vy mnozí z vás čerpáte různé zdroje, že jo, z evropských programů. Ale nicméně všichni z vás, kteří znáte tu 9001, kteří znáte IATF 16049, tak do jisté míry se musíte zabývat řízením takzvaného portfolia projektu. No a z tohoto důvodu tedy, jak jsem to nazval před několika těmi zhruba asi 7 lety, že se to nazývá takzvaný P5 management. Já se přiznám, že jsem si vždycky myslel, že se nebudu muset vracet k tomu, co tady jsem nazval, to znamená ta úroveň P5 a P4. To znamená, že jsou přeci jasně dány nějaké postupy, protože technologické postupy, různé měřící postupy, přece nebudu někoho nutit, aby ten zaměstnanec tyhle ty postupy dodržoval. Já ho nebudu, opakuju znovu, nutit, ale já to od něho budu vyžadovat. No a tady v tomto případě opět přišla na řadu, uvidíte na konci, proč o tom mluvím, přišlo na řadu samozřejmě to, co mě trápí, no a připravil jsem samozřejmě něco, co s tím velice úzce souvisí. A je to tedy tahle ta publikace, která se nazývá P3 Management, kde se tedy už zabývám něčím, co tady bylo řečeno, to znamená z hlediska té vize, strategie, co se zabývá opravdu tím, co by mělo být nápomocno právě pro tu naši průmyslovou revoluci 4.0. Jenomže teď se ptám, my chceme průmyslovou revoluci nahradit manuální práci, my chceme tady zavést automatizaci, digitalizaci, robotizaci, chceme tady umělou inteligenci, chceme tady mít expertní systémy, neuronové sítě a všechno další, to, co si mnohdy ani nedovedeme představit. Ale já se ptám, kdo to bude dělat? Víte, tihleti odborníci, já jsem tady zástupci z různých univerzit, které tímto do jisté míry vyzývám, samozřejmě tady i zástupci třeba domu techniky, kteří se tady mají zabývat tuto problematikou, protože studium jenom těchto lidí bude trvat minimálně nějakých 5-7 let. A ten vývoj, bohužel, ten se nedá zastavit. Jak vidíte za chvíli, tak tyhle ty změny, buď to se jim přizpůsobíme, nebo se budeme adaptovat, nebo jednoduše nás někdo smete ze stolu a ta konkurence nás skutečně zlikviduje. Takže co s tím? Dám se tedy, jestli náhodou mnohdy v některých našich organizacích kvantita nevyhrává nad tou typickou kvalitou. Zda jsme nezapomněli na tu rovnováhu, které jsme se tady tolikrát bavili, to znamená rovnováha mezi náklady, termíny a kvalitou. A ptám se mnohdy, co rizika? Nezapomněli jsme náhodou, nebo nezamínili jsme, co je účel, to znamená ta typická otázka, proč to děláme, s tou otázkou, co, to znamená, co je cílem, co děláme. Já jenom připomenu pro některé z vás to, co vždycky vysvětluji, že otázka proč není jenom otázka, co se stane, když něco budeme dělat. Ale velmi často je to také otázka, co se stane, když něco nebudeme dělat. A potom zjistíte velice rychle, že nejrychlejší, mnohdy nejlevnější a taky mnohdy i nejlepší zlepšení je, že to jednoduše zrušíme. A my jsme mnohdy právě v duchu různé globalizace a všech těch dalších bombastických názvů, jsme bohužel si mnohdy ty naše systémy, ty naše firemní systémy nebo organizační systémy, takzvaně, jak já říkám, slušně zaplevely spoustou různých činností, spoustou různých, já teď řeknu, nesmyslných procesů. Zeptejte se někdy, co se stane, když to nebudete dělat. A odpověď bude mnohdy, nestane se vůbec nic. Tak to jednoduše prostě zrušte. Já se přiznám, že vy, kteří tady jste, vy byste měli být takovými těmi světlonosiči. Já jsem si tu, že tady paní profesorka upozorňuje, že už bych asi měl zřejmě končit, možná ještě 2 minuty.
A tu prezentaci si samozřejmě můžete také stáhnout. A v té prezentaci jsem dal některé informace, některé možnosti, kdyby vám chtěl ukázat, že to není mnohdy jenom o té kvalitě. Není to o termínech, není to o nákladech, ale je to samozřejmě o tom, že jsou tady různé rizika. Tady se nějakým způsobem mnohdy se snažíme mít ve firmách takzvané ty modré pravidla funkční autority. Ale prosím vás, v některých odvětvích, bylo tady řečeno ředitelem Vítázkem, letecký průmysl, automobilový průmysl a podobně, bylo to všechno ve většině případech je založeno na takzvaných průřezových aktivitách, takzvaných na průřezových autoritách, tak jako je ta FMEA, jako je různé feasibility study, týmové schválení, proveditelnosti, vyrobitelnosti a podobně. A vy, kteří tady jste, tak vy jste takový tí, jak já říkám, světlonosiči. Vy nosíte to světílko zpátky do těch vašich organizací. No a já se přiznám, že tady všechny ty rizika, které tady teď nemohu mluvit, tak bychom se mohli dočkat také toho, že tak jak někdy vydávám velmi často v těch organizacích, že někteří jednoduše očekávají, že přijde zázrak. Prosím vás, jestli se někdo z vás rozhodne, že začne příští týden v pondělí stavit rodinný domek a má pozemek, má stavební povolení, to můžete začít. Ale pokud někdo z vás budete věřit, že když nemáte k tomu finanční zdroje a že si podáte sportku, tak tomu se říká zázrak. Takže bohužel vždycky ty rizika tam nějakým způsobem jsou. Bohužel, já jsem řekl, že to není jen o hard skills, je to samozřejmě také o těch soft skills, to znamená vedení porad, komunikace, asertivita, to všechno patří do té komunikace. No a teď už poslední, víte, co mě asi nejvíce trápí v organizacích, je problematika a já tvrdím, že v organizacích bohužel nám pokulhává něco, čemu se říká takzvané změnové řízení a řešení nezbyt. A opět si dovolím něco tady říct si sám za sebe, protože tvrdí, řeháček tvrdí, že pokud v organizaci nefunguje změnové řízení, tak já tvrdím, že lepší je v té firmě nic nedělat, tu organizaci zavřít, protože uděláte méně škody než užitku. No a protože, jak víte všichni, změna je život, tak se využil z jedné konference, kde jsme pozvali na tzv. Rizika, které se řeší na operačních sálech, konkrétně v Motole, tak jsem byl ubezpečen, že 99,9% živých organismů bylo bohužel za celou tu éru života na světě takzvaně vymřelo. A já bych nerad, abych poslední knihu, kterou možná někdy napíšu, abych ji nazval, už mám na to název, od řízení kvality ke zřícení kvality. Děkuji vám za pozornost.